Veškeré sklo z nádob na separovaný sběr z Příbora se doveze k nám tady na Frýdeckou skládku. Sklo, které je umístěno v těch boxech, tak se dotřídí od hrubých nečistot, protože primárně od občanů to je dobře vytříděno a následně se expeduje do skláren. Ve sklárnách mají už svou dotřídovací linku, kde sklo dotřídí a připraví do sklářských pecí.